Krásný dobrý den, milí posluchači, zdravím i vás, pane Kratochvíl. My jsme se tady dneska sešli, aby jsme si popovídali o vývoji vašeho světonázoru a než se do toho pustíme tak jako obvykle, já prozradím, že my dva se vlastně známe velice krátce, potkali jsme se osobně vlastně před pár dny a maximálně týden a domluvili jsme se rovnou takhle na rozhovoru povídání, za což jsem velice rád, protože vás sleduju pana Skály už delší dobu a přijde mi, že jste velice jako moudrý, rozumný a férový chlap, který vlastně má co říct a tohle to nám v té společnosti podle mého názoru chybí. Takže jsem velice rád, že takhle si můžeme popovídat. No, nevím, jestli tyhle ty ody na radost jsou oprávněné a více budeme bavit o věcech, které řekněme, nemám zrovna moc utříděné, protože se jim nějak moc nevěnuji, nicméně proč ne, můžeme to zkusit. To budu velice rád, protože vlastně i tam, kde nemáme úplně jasno, tak to je nejlepší, kde se můžeme toho nejvíc naučit a to je potřeba taky tady v tom směru příkladem. Tak jo, pojďme na to. Jak to bylo u vás? Kolik vy jste vlastně zažil let z minulého režimu, protože tam je docela zajímavý předěl a jaký bylo vaše dětství a co považujete za ty důležitý faktory, které vás ovlivňovaly v životě, jak už to mohly být lidi, samozřejmě události, ale taky knihy a tak dále. Na dětství se nestěžuju, protože jsem vyrůstal mezi, jak bych to řekl, tenkrát se tvrdilo, že je to pracující inteligence, že maminka byla učitelka, táta ten dělal technika, plynárnách, zabýval investičníma projektama a těma věcma. Takže měl jsem přístup ke knihám, měl jsem přístup do knihoven. Když jsem bral rozum kolem těch 15 let, tak ze mě byli nešťastní v městské knihovně v Ústí nad Labem, protože jsem měl přečtenou veškerou fantastickou literaturu, která tam byla a vyžadoval jsem se prostě dalších knih, které prostě už nebyly v databázi, tak byli chuděli ze mě nešťastní. Pak byli rádi, když jsem v 18. odešel a šel jsem na vojenskou školu, protože jsem šel na druhý konec republiky. Jako hltal jsem všechno možný. Je pravda, že v té pubertě mě hodně oslavili, a teď se držte, životopis Winstona Churchilla. To byl takový čtyřdílný, sešitový, no to bylo dohromady jaké tlustý. A opravdu tam byl popsaný celý jeho život, celku schopně nějak, že by to bylo jak zabarvený, to nebylo, dobře přeložený. Jako mi se to líbilo, protože to, čím on prošel, v těch letech jako pro mě znamenalo hodně. Jo? On totiž dělal i chyby. A to, o tom se dneska nemluví. Ale z těch chyb se dokázal poučit. A v podstatě, což jsem si zapamatoval do dneška, to byl jediný politik, který prošel celým politickým spektrem kolem dokola. On začal jako konzervativec a skončil jako konzervativec. A mezi tím prolez všechny politické strany, které ve Velké Británii byly. Jo, tohle všechno zvládnul. Proběhly, ne, jestli to byla přímo burská válka, ale nějakou válku v Africe. Takže než se z něho stal první lord admirality a posléze ministerský předseda Velké Británie v těch nejtěžších dobách, tak vlastně byl celým tím svým životem na to připravený. Byl to bouřlivák. Bylo na tom to nejkrásnější, žádný velký diplomat. Asi, nevím, no, co mě na něm zaujalo, já jdu taky na první našlápnutí, jako srovnávat se s ním nechci, ale prostě i člověk, řekněme, ne zrovna diplomatického ražení, jak je vidět, tak dokáže pohnout se světem a něco udělat. Trošku jsem odbočil od toho světonázoru, ale ono asi to nějaký vliv má. No. Vojenská škola, státnice z marxismu, leninismu, to všechno ovládám, to máme za sebou.
podstatě za minulého režimu jsem se dopracoval až do pozice inženýra oddílu, což nebylo zrovna málo, nebylo to ani moc. Byla to taková celku solidní kariéra. Státnice z marxismu a leninismu, to mě zaujalo, protože to je vlastně celkem silný proud, který tady jako ovlivňoval nejenom vlastně celý minulý století. Jak vy se vlastně na něj díváte, na marxismus jako takovej? Protože tam asi nějaký pozitiva jsou, ale jsou určitý tendence, že tam taky není všechno úplně metrologicky průkazní, kdybych to měl říct diplomaticky. No, dnešní pohled je samozřejmě jiný než pohled, který byl tehdy, jo? Aspoň z mé strany. Každopádně mám takovou příhodu z té doby, protože jsem dělal ročníkovou práci a vybral jsem si marxismus, leninismus a náboženství. A ke svému překvapení jsem zjistil, že zhruba asi 80% těch věcí konkrétních, které tam jsou, tak v tom katechismu, který jsem měl k dispozici a v tom, co hlásil marxismus, leninismus, jsem našel shodu. Když jsem to pak předkládal náčelníkovi politického oddělení, který seděl jako předseda komise, tak na to kouká a říkal, no, je to velmi neotřelý přístup, zajímavý závěr. Co máte z ostatních předmětů? Říkám jedničky. Dobře, tak za neotřelý přístup máte ode mě za jedna taky. Takže... Že tam je těch podobností jako s klasickým náboženstvím jako takovým víc, než by se zdálo. Víc, než by se zdálo, no v těch reálných projevech určitě, protože co se týká péče o bezbrané, o slabé a tyhle ty věci, to je tam naprosto společné. Jo? To prostě, to jsou věci ve společnosti, které jsou, řekněme, dneska opomíjeny, protože se na nich nedá vydělat. Ale přitom z hlediska vývoje člověka jako takového jsou nesmírně důležité. A to už jsme vlastně v tom obecně v tom světonázoru jako takovém. To, ten základní rozpor, který je tam v podstatě stavěn, to znamená vlastnictví jednotlivce versus vlastnictví kolektivní nebo státní, a je to kladený do silného protikladu. Já nevím, ze své současné polohy, jak na to koukám, tak si myslím, že ten rozpor není až takovej, že to není nepřekonatelný, čiže antagonistický rozpor. Nicméně jsou to dva rozdílné pohledy a přístupy, které je možné, možná jsem naivní, je možné a je nutné kombinovat. Protože zase jsou věci, které z hlediska fungování státu patří do jeho pravomocí, do jeho zodpovědnosti a tím pádem by měl mít plnou rozhodovací schopnost na to, aby tyhle ty věci ovlivňoval. Voda, elektřina, odpady. Jo, to jsou základní věci, v podstatě přirozené monopoly, které ovlivňují kvalitu života v tom státě. A to jsou věci, o které by se stát měl zajímat, o které by stát měl pečovat. A v tom případě by je měl mít taky plně pod kontrolou. Školství třeba, jo? To je tak též. To jsou věci, které prostě... nebo o nějaký základní bydlení, to tež, jo. To jsou věci, které mu z dlouhodobého hlediska můžou podrazit nohy tomu státu. No, když nebude se vzdělávat, když se lidi nebudou vzdělávat v oborech, které jsou důležité pro rozvoj společnosti a budou všichni studovat nesmrtelnost chrousta, tak budeme mít spoustu vysokoškoláků odborníků na to, jestli chroust lítá, protože mává křídlama nebo krovkama, protože jedno i druhé je v rozporu s fyzikálními
zákony, tak jak my je známe, kdyby lítat neměl. Nicméně on bez ohledu na to, že ten zákon mu to neumožňuje, tak lítá. Tak dobře, může někdo studovat chrousta, já mu v tom bránit nebudu, ať si v tom chroustá. Ale v těch věcech, které se přímo týkají rozvoje společnosti, její stability a jejího základního fungování, tam musí mít, nebo měl by mít stát 100% možnost uplatňovat své své myšlenky a tak dále. No, tam jde dál o tom formulovat přesně, co je to a zabezpečit, aby se toho zase neudmula nějaká skupina vychcánků, který si to předělejí k obrazu svému. Jo. To je voda Veolia, současný ČES a já nevím to všechno. No? To jsme naťukli docela široký téma, nicméně ten stát jako nástroj, o kterým se tady bavíme, tak koncepce je vlastně takový, že stát by měl zajišťovat ty služby, které si lidé nedokáží zajistit buď vůbec nebo v dostatečné kvalitě. A vy jste do toho ještě přidával tu rovinu, že vlastně jsou to kriticky důležité věci, které ovlivňují tu budoucnost a kvalitu té společnosti. A vlastně to řízení je tam prostě vždycky potřeba, zvlášť když jsou to ty velké věci, to všichni prostě chápou, že když se něco dělá ve velkém, takže to vychází, že jo, levnější a efektivnější. A to jsou přirozený monopoly, jo, že prostě, když máme jednu trubku, která sem vede plyn, tak o té trubce musí rozhodovat stát a ne nějaká společnost, jo, protože ta společnost se rozhodne, že tu trubku zavře a státe, dělej si, co chceš, tu se mi s elektrickou energií, jo. A tohle ten pohled, ten už vlastně jste získal z toho studia. To je současný pohled, samozřejmě. To už je to, k čemu jsem se dopracoval během těch let, co jsem se obouchával životem a narážel do různých zdí a občas nějakou zdí prošel. Tak pojďme se ještě zkusit podívat právě na nějaký takovýhle to obouchávání, co vy považujete. Jak třeba pro vás ten 89. Byl v tu dobu a kdy jste třeba jako objevil, že tam třeba je něco jinak, než se říká? Protože vy asi jako voják nebo člověk tadyhle z toho prostředí, tak se dostává asi k jiným informacím, nebo jak to takhle vnímáte? 89. ze začátku pro mě byl pozitivní, jo? Protože jednak uvolnilo se napětí, které možná společnost nevnímala, ale my jsme v tom žili. Já jsem sloužil útvaru, který byl na hranici, drželi jsme nepřetržitou pohotovost, do odpálení rakety bylo 6 minut. Jo? To jsme drželi prostě 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, furt do kolečka. Protože jsme byli naplněni na nějakých 70%, tak se vytloukal klínem, takže se mi stávalo, že jsem měl třeba 15, 24 hodinových služeb do měsíce. Jo? Což pro rodinný život je šílený. To, že skončila služba, ještě neznamenalo, že jsem se dostal domů, protože se mohlo vyskytnout cosi, jako třeba závada na komplexu, a ty závady byly dost častý. Jo? Ty systémy byly elektronkový, v podstatě rok výroby byl přibližně v době, kdy jsem se narodil, takže oni byli skvělí, ale nicméně jako měli svoje mouchy, jo. Takže jako všechno, co je příliš složitý, tak ta spolehlivost nebyla až tak vysoká, tak na co jsme zvyklí dneska. Takže se mi taky stávalo, když byly děti malí, že prostě přijela tchýně, odvezla mi manželku k sobě domů, protože ta už chuděra, nevyspáním, hubená, jo, 3 děti na krku a v podstatě sama. Takže mi taky takhle odvezla na 3 neděle na Slovensko, vykrmila, no tak já jsem 3 neděle bouchal, v podstatě jsem byl v kasárnách zavřený a pak jsem si vzal týden náhradního volna a dojel jsem si za ní třeba. Jo, takovýhle šílenosti. Já vím, že to se světovým názorem asi moc neudělá, nicméně ten svět byl černobílej. Jo? My jsme tady a tam je nepřítel.
No, na té čáře tam to bylo jednoznačně vykreslené. Mm-hmm. A ten nepřítel vlastně najednou přestal existovat. Jo, my jsme ještě drželi nějaké hotovosti, protože z hlediska zabezpečení vzdušného prostoru, jeho bezpečnosti, bylo dobré, že tam nějaké ty komplexy jsou, no to nám natáhli časové normy. No a pak přišly rány a to bylo rozdělení Československa. No. Pro mě to byla obrovská rána, protože já jsem si musel ve své hlavě srovnat, jestli jsem Čech nebo Slovák. Protože jedno dítě se mi narodilo na Slovensku, dvě děti se, no mě ne, manželce, se narodilo na Slovensku a dvě se narodily v Čechách. No. Manželka je Slovenka, která se narodila v Brně pro změnu. Jo, takže to Československo jako v naší rodině je naprosto jednoznačný. A teď jsme museli vyřešit tohle. Co, jo? A já navíc voják, to znamená, pokud by došlo k nějakému střetu, tak jsem musel být připravený k tomu, že by k něčemu takovému mohlo dojít. A ty nálady, které v té době na Slovensku byly, takové ty destruktivní, tak jako dost mě to jako emočně zasahovalo, nicméně jsem to rozchodil, protože nebylo to vyhnáno ad absurdum, tak jak to bylo třeba teď vyhráno, teď, někdy v tom 14. roce, vyhráno na Ukrajině, jo, tam prostě tahleta takzvaná národoveckost je tam vyhnána absurdum, prostě to je ideologický. Ty se ženou prostě do průseru, no, protože tam se nepřipouští už jiný názor, prostě jenom jedinej a to už je fanatismus, ale každý fanatismus končí špatně. Bohužel teda, než si projde všemi fázemi svého vývoje, tak tam poteče spousta krve. Mm-hmm. Tak takže zpátky domů. Jestli můžu doplnit si otázku tady k tomu, tak vlastně jak to bylo s tím rozdělením toho Československa, protože mi se donáší informace, že ty destruktivní nálady, to jsme asi popsali nějaký ty hlavní proudy, které vlastně byly podporované jako nějakým způsobem finančně, a jestli to dobře chápu, protože tam prej bylo i nějaký referendum nebo anketa, že 70% lidí jako rozdělení nechtělo. Jak to tam vlastně ve skutečnosti s těma náladama bylo podle vás? Jak vy jste si to zažili? Jak to pamatujete? Ten čechoslovakismus byl silný. Jo? Nějaký to národní obrození, to nemůžu říct národní obrození, národní obrození na Slovensku proběhlo a proběhlo díky nám. Jo? Jako takové. Protože slovenští obrozenci měli pražské školy, ty vlastně přišli odsaď a v podstatě ten národ utvářeli tak, jak dneska slovenský národ je. A ten vzájemný vztah Češi-Slováci, tak jak já ho chápu, z toho, že tam v podstatě pořád jsme takhle provázeni, tak je to něco, co prostě nevadí. Jo? My si rozumíme, my jsme schopni se spolu udělat projekty, my jsme schopni se spolu domluvit na lecčem, my jsme schopni spolu strávit dovolenou, my jsme spolu schopni se pohádat naprosto normálně, jsme schopni spolu žít bez jakýchkoliv problémů. Ty rozdíly v řeči, rozdíly ve zvicích, nejsou dramaticky významné. No? Proto ten čechoslovakismus jako jeden národ asi se chápat nemůžeme, přece jenom řekněme ten statut dvou národů, nicméně natolik blízkých, že ta kultura je provázaná. My si zpíváme slovenské písničky, na Slovensku mluvím normálně česky a normálně povídám český vtipy a oni jim rozumí a smějí se jim. Jo? Ten takový ten odstup, to zviditelňování se
na tom, že odmítám českou stranu, to tam bylo, je to tam, ale řekl bych, že je to velmi, no je to menšina, není to až tak významný, přestože je to podporováno, je to podporováno zvenku, tím, že Mečiar s Klausem tu republiku rozdělili v podstatě nenásilným způsobem, tak nedošlo ani k nevraživosti mezi lidma jako takovýma. V Praze je normální, že lezete do krámu a bavíte se s někým a zjistíte, že je to Slovák, on na vás mluví slovensky a vy na něho mluvíte česky v pohodě, bez problému. Nevadíme jeden druhému, jo? Schválně jsem to i sledoval na normálních lidech, protože já s tím, že vojenské prostředí bylo budované jako československý, tam v armádě byly obě dvě řeči naprosto jako rovnocenné. Jo, takže byl rozkaz velitele, který byl z půlky napsaný slovenské, z půlky český, protože půlku jsem psal já, tu inženýrskou věc, a náčelník štábu byl Slovák, tak psal ty obecné věci slovensky. Jo? Přece já to tak budu překládat, ne? Yes. A nikomu to nevadilo, prostě velitel to kouk hodil pod to podpis, jo? Bez problému. Nemusel nikdo nikomu nic překládat, tlumočit nebo vykládat a já nevím co všechno. Jasný, jasný, no. Tady vy vlastně poukazujete na to, že nevnímáte vlastně jediný reálný důvod, proč se rozdělovat, když vlastně všechny ty principy spíš směřují k nějakým tomu spojování, ano. Ať už ve nějaký té spolupráci, že to nedává smysl. A já se vás chci v tomhle smyslu zeptat ještě na jednu věc, kterou jsem si ještě z druhého dalšího zdroje neslyšel, ale že prej hlavní, nebo jeden z těch taky faktorů pro to rozdělení bylo, protože když se stalo něco jako v Čechách, tak to jela vyšetřovat kriminálka z Bratislavy a když se něco stalo jako na Slovensku, tak to jela vyšetřovat kriminálka z Prahy, aby tam vlastně nebyly ty vazby a že to byl tak jako jedna z překážek, aby vlastně se tam mohlo rozrůstat to, jak se tomu říká, no prostě ty úplatky a populisti. Bratišku, sám jsi odpověděl, jo? To se dělá do dneška, že pokud je korupční kauza, kterou je potřeba a je politická vůle ji vyšetřit, a může tam být napojený někdo z politiky nebo z policie nebo z těch silových složek, tak se musí vzít někdo, kdo tam s nima není svázaný, kde je ruka ruku nemije, kde to bude vyšetřovat někdo, kdo je absolutně nestranný. To je zásada, která by měla platit. Jo? Takže tam, že se šáhlo na Slovensku, no tak kdyby se měli pod Karpatskou Rus, tak se šáhne do Užhorodu. Jo? Aby to vyšetřoval někdo tam odsaď. Protože to... Tam se nepředpokládalo, že ten člověk by v tom měl nějakým způsobem být zainteresovaný. Jo, to je trošku jiný hledisko. Ale jo, to nemá s tím národovectvím jako... To by mělo platit do dneška. Takhle. Souhlasím, souhlasím. Tak můžeme klidně přejít k dalším ranám zdím nebo zajímavostem. Další rány zdi... Byla církev jako taková, protože samozřejmě já, co by komunista, že jo, a církev. Nicméně manželku jsem si vzal ze silné katolické rodiny, takže chuděra ta se mnou prožívala ze začátku obrovskou oběť, protože ona v podstatě podle církevního práva, její děti byly nemanželský, že jo. Protože neměla svatbu v kostele. Ty na ní babči koukali skrz prsty. No, tak v podstatě jsem tam udělal potom jeden obrovský ústupek, dneska to můžu říct. My se na neutrální půdě uprostřed republiky, u kněze, který nás viděl poprvé a naposledy v životě, tak jsme měli církevní obřad, aby ona měla prostě všechno spravené tak, jak je potřeba podle církevního práva. Pro Pánu Bohu je to jedno, jo? Ale prostě co církevní právo, přece jenom to je ten způsob, jak lidi fungují. Chudák si musela na mě vyžádat dispens, on volal někdy v 5 odpoledne, no to bylo víc, to už byl u večeře, o olomouckému biskupovi, jestli
jí teda může moji manželku se mnou vodat, jestli mu dá na to rozřešení. Šílený ten. Takže to bylo takové moje první naražení na církev. A další potom, když skončilo moje účinkování v armádě, začal jsem se plácat po civilu, můžu vám, to, jako to nebylo nic jednoduchého, protože ten, takový ty neviditelné věci, takový ty zákonitosti, které jsou v civilu normální, tak v armádě neplatili. Nevím, jak je to dneska, přece jenom je to pár let, to jsem z toho vypadl, ale armáda, která funguje, aby byla funkční, tak tam musí platit některé zásady, o kterých se nediskutuje. V armádě se nesmí lhát, například. To nejde. Nejde. Když velitel vydá rozkaz, tak nikdo nemůže po něm chtít, aby ho napsal, dej mi to písemně, jo, než já to udělám. Ne, já jsem ti dal rozkaz a ty ho splníš. Nicméně tohleto má druhou stránku. Ten kluk něco udělal, protože já jsem mu dal rozkaz a já v žádném případě nesmím říct, je, já jsem to tak nemyslel, on to udělal jinak a on je špatný a já jsem z obliga. Ne. Já jsem velitel a já jsem ten rozkaz měl vydat tak, aby ho udělal tak, jak já jsem chtěl, aby ho udělal. To znamená, já jsem zodpovědný za to, co ten kluk udělá. Napiš to? To znamená, automaticky, když někomu něco přikážu, tak nesu plnou zodpovědnost za to, že on to udělá. A ten dotyčný je z obliga. Protože nejdřív musí rozkaz splnit a pak si může jít stěžovat. A lítám v tom já. Jo? A to civilu nejde. To by se právníci neuživili, že jo? No. Naprostý souhlas. To je samozřejmě zajímavý přístup, který ale je otázka, že jo, do jaký míry funguje. Protože teď, když jste to zmínil, tak přemýšlím myslím, že i zrovna od vás jsem se slyšel vysvětlovat, kde vzniklo to slovo pátá kolona. A tito lidé, kdyby nelhali, tak by nemohli být pátou kolonou, že jo? Takže tam je to asi nebo je to trošku složitější, jakože tohle téma, ale... Říkám, v tom civilu asi to až tak nejde, protože přeci jenom to není armáda, ale armáda, pokud má fungovat, tak musí fungovat na těch principech. Jo? Nicméně mi se třeba tohleto... To... pozitivně odrazilo, když jsem běhal po Mongolsku, po Sibiři, no, tam po těch dálavách, protože tam ještě funguje podání ruky. Já to prostě udělám, tady dávám na to ruku a tak to taky udělám. A všichni na to spoléhají, že dal na to ruku, tak to udělá. A pokud by to neudělal, tak... nebo zakopou někam, jo? Jasný, no. To potřebujeme dostat zpátky. Přesto nejede vlak. Přesto nejede vlak. A když to teda neudělám, tak to musím všem říct, jako nemůžu to udělat, je to moje chyba, omlouvám se, uděláme to jinak, nešlo to, jo, prostě, ale je to moje chyba, za kterou se omlouvám a nesu za ní důsledky. No? Naprosto jasný. To je ta zodpovědnost. To je to osobní zodpovědnost. A to je to, co tady v téhle společnosti takom chybí. A co je, pokud tohleto sem nevrátíme, a to si myslím, že je zásadní pro vývoj společnosti, tak ta společnost fungovat nebude. Naprostý souhlas. Takže jsem to dobře pochopil, tak ten kontrast jako návratu z armády, tohletu, tady ten rozdíl jako vyjasnil, že jste to jako zavnímal. No. Naprostej souhlas. A když jsem se dostal úplně na dno, když jsem toho měl, jsem byl v té bažině až takhle, tak mě pomohl jeden husín karmelitán, což je řád katolický, který mě z toho vytáhl. Díky němu jsem začal trošku se věnovat tomu náboženství hlouběji, hlavně tomu jeho
lidskému rozměru. Odkroutil jsem si 3 roky na fakultě, takže mám nedostudovanou Karlovu univerzitu. Nicméně jako dalo mi to hodně, musím říct, jako v 50 vůbec studovat je sebevražda. Zvlášť obor, který člověk úplně začíná od nuly. Strašně moc mi to dalo. A díky tomu jsem se i trošku začal dotýkat mystiky. Říkám dotýkat mystiky. No. Nejsem žádný teda guru jára, nic takového, ale vím, že něco je, něco funguje, dokonce i jsou knížky o tom, jak různé zpravodajské služby těch senzibilů a tyhle těch mystických věcí se snažili použít jako ve svůj prospěch. Ono do určité míry to jde, do určité míry to nejde. Když tam je člověk malej pánem, tam se musí s pokorou přicházet a ne, že přijdu a něco nařídím, to tam nefunguje. Takže vím, že existuje i tato stránka lidského života, nicméně je to stránka, která se každému otvírá jindy, ne každému se otevře, a je těžko materialisticky uchopitelná. Jo? Takže to je další rána do světonázoru. Tady k tomu bych se rád doptal. Ta Univerzita Karlova, tak vy jste vlastně zmínil, že v těch 50, a tam byl tam nějaký třeba principiální rozdíl, že člověk třeba viděl, že už to třeba nemyslí tak rychle, nebo já vlastně nevím, jestli tam byl nějaký rozdíl proti tomu studiu dřívějšímu? Byl. Ten mozek už tak nebere, jo? Sice máš nějaké zkušenosti, máš se o co opřít, ale ty nové poznatky se hůř skládají dohromady a i ten styl výuky už byl jiný. Takže jsme měli na vojně. Jo? Chápu. Že já jsem procházel všechno vlastně vojenskýma školama. Takže tohle to bylo moje takový střed s civilním školstvím a bylo to trošku jiný. No. A dalo... Na... Ježiši Kriste. Když si člověk chce vzpomenout na učitele, tak se na něj vzpomenu. Miriam Ryšková. To byla, ne, byla, já doufám, že ještě je, když se už asi bude přes 80. Vynikající teoložka. Přitom je to žena, že jo. A ta ve mně zanechala největší stopu. Co se týká vůbec fungování této fakulty. Jako klobouk dolů před... Máme ještě dobrý učitele. To rád slyším, to by taky možná potom stálo za nějaké povídání. A v tomhletom směru bych se rád doptal, protože to se vlastně týká i zmiňovaného pana Kozáka a jeho interpretaci znalostí předků, vlastně gnostika, gnozy. Setkal jste se někdy s panem Kozákem eventuálně s gnozí jako takovou? Protože jsem zjistil, že ji vykládají více lidí. Myslím si, že tohle to mi uniká, že to je mimo mě trošku, tahle ta oblast. Nicméně k tomu, že jednotlivé národy mají určitá specifika, tak k tomu už jsem dospěl. A ono v tom vývoji společenství, myslím jako lidské společnosti jako takové, to je naší civilizace, se na to koukneme ne z hlediska lidského života, ale v několika staletí, tak ty jednotlivé národy mají různé role, které se v podstatě na tom vývoji takovém, jakém je, řekněme, že je pozitivní, že když jdeme od pangeitu k pangeitu, tak v konečném výsledku jdeme ještě nějakým tím správným směrem, kam bychom měli jít. Když se rozvíjíme do plusu, tak každý má nějakou svoji úlohu. Jo?
V církvi se hodně mluví o židovském národu, který je menšinový, nicméně Židé jako takový v naší společnosti, to znamená v židokřesťanské společnosti, naše společnost je židokřesťanská už přes 1000 let, tak mají převážně pozitivní roli. A slovanské národy, tak jak to vnímám dneska, tak mají výrazně potenciální, jako pozitivní, výrazný pozitivní potenciál. A jsem ochoten i věřit tomu, ale to se dá těžko dokázat, to už jsme opravdu u víry a u pocitech, že slovanské národy jsou blíž k Bohu. Jsou schopny fungovat i bez toho, aby fungovaly nějaké kasty. Jo, prostě ta přirozenost naše je o spolupráci, je to o tom, že ano, každý jsme jiný, ale dokážeme se domluvit ve společný prospěch, jsme schopni respektovat jeden druhého, ale jsme taky snadno rozhádatelní, což je naše minus. Jo. Nemůže být všechno jenom samý plus. To by nebyla na světě rovnováha za A, za B by nebylo co zlepšovat. Je. Přesně tak. On pan Kozák právě tady tomu říká, že to se mně líbí, Slovani ve smyslu ty, co slavili slovo. Tak, že to vlastně nebylo nějaký etnický, ale vlastně jako filozofický, nebo ten životní světonázorový vlastně, dalo by se i říct. A tady s tím pohledem ta historie vůbec všechno dává o dost větší smysl. Takže děkuju tady za to doplnění. A napadá vás ještě něco dál, co vás ovlivnilo, co ještě bylo důležitý vlastně v tom rozklíčování toho světa, protože my jsme to už tak nějak jako nakousli, že vlastně to řízení tady té společnosti jako funguje a že jsou tady nějaký faktory, které to ovlivňují, ale nějak do detailu jsme tam nezabíhali. No, tak tím se dostáváme k koncepci obecné bezpečnosti, což je v podstatě teorie, která všechno tohleto obsahuje, završuje a dává tomu nějaký systém. Jo. A můžu říct, že strašně děkuji generálu Petrovovi, který už je napravdě boží, za ty jeho videa, protože pravděpodobně, kdyby to přednášel někdo jiný, tak by mě to nikdy neoslovilo. Jo? On díky své vojenské mluvě, to znamená krátkých, jednoznačných, jednoduchých větách s jednoduchou konstrukcí příběhu, naprosto geniálním způsobem vysvětloval ty základní principy. Taky jsem, teď se poklubím, jo, trošku si přiřeju polívčičku. Dlouho jsem vandroval do Ivety Richtaříkovy, než ho začala překládat. Když mu říkám, on to má tak jednoduchý, tak krásně to pokládá tak polopaticky, rozumíš? Pro nás blbce je to úplně ideální učitel, tohle to by se mělo ukládat. Takže já vím, že dneska nejvíc slyšet je Pjakin, který vrchní mluvčí se prezentuje, ale on je hrozně těžký. Hrozně těžký a v poslední době je v tom natolik emocionálně upjatý, že až už ty lidi odrazuje. Jo? Až by se dalo říct profesionální deformace, jak těch 8 let v kuse opakuje, což se vůbec nedivím, protože jsem taky učil a je to zajímavý. No. Já jsem vydržel učit rok. A výsledkem, mým úkolem bylo dovést třídu 30 dětí k tomu, aby vstoupili na vojenskou vysokou školu. Učil jsem rok, pak došlo k třinicím, vyměnili ředitele a bylo to nějaký složitý, tak jsem odešel taky. A z těch 30 dětí na vojenskou školu neodešlo ani jedno.
Ale pozvali mě na maturák, takže přestože už jsem 2 roky třídní nebyl, tak jsme tam stáli jako 2 tříděsové. Takže jsem nějakým způsobem, doufám, že pozitivním, jsem se jim do srdíčka zapsal, tak jako za to jsem strašně těm dětskám vděčný. To věřím, že určitě, a to je potřeba jít tím příkladem. Takže když by to teď vlastně zhrnul, tak taky jste vlastně během toho svého života jednak i z těch teoretických znalostí, co jste nabral, ale i z těch zkušeností ze života, tak vnímáte tu koncepci jako jednu z nejkomplexnějších, nebo je něco, co třeba ještě se tomu blíží, nebo by bylo docela zajímavý zmínit, a eventuálně jaký obzory vám to ukázalo, rozšířilo, co třeba byla pro vás zajímavá důležitá znalost? Ale já bych se asi k té koncepci nedostal, kdybych neproběh jak marxismem, tak církví a těmhle těma věcma. A modlit se modlím. Teď jsem narazil na krásný článek jednoho svěštěníka, kněze, který slouží na té čáře. A ptal se ho reportér, jak to tam má, jako, že to byl pravoslavný kněz, jo, jakým způsobem jedná s jinýma, se židama, s muslimama a s nevěřícíma. A on takhle na něj kouká, začal se smát a říká mu, v okopech nevěřící nejsou. Jo. Že když se člověk opravdu dostane do takovéhle kritické situace, kdy opravdu mu jde o kejhák a nezbývá mu nic jiného, než se modlit k Bohu, tak se modlit k Bohu naučí. Jo. Takže modlit se modlím, to občas mi taky teče do bod. A můžu tady k tomu doplňující otázku, no? Protože tady je vlastně i ten obrázek Boha. Jaký vlastně pro vás je eventuálně, jaký měl podoby, protože vlastně jako marxista tam bylo, že ateismus, tam bylo, že vlastně žádný vyšší princip není, pak teda bylo nějaký seznámení, když to přeženu s fousatým pánem starším na Mráčku, a no, do jakého obrazu to došlo? Tenhle ten děda, krásnej, sedící na Mráčku, tak tuhle tu kapitolu jsem přeskočil díky marxismu, leninismu, jo? Tohle tu etapu jsme prošli, to je tak pro ty 5, 10 až 15 letý děti. Ale právě díky zájmu čtení science fiction, ale dneska i populárních věcí, protože veme si dneska kvantovou fyziku, v podstatě díky kvantové fyzice jsme se dostali k tomu, že jsme zjistili, že Bůh existuje, jo, i intelektuálním způsobem. Takže na Boha se sváděla spousta věcí, která byla z nepochopení fungování světa jako takového. Nicméně to, že nejdřív myšlenka, pak realizace, to znamená idea matérie, tenhle princip, když si člověk k tomu sedne a promyslí to, zásadně to věnuje tomu ten čas a jde do hloubky, tak zjistí, že ano, že to takhle je. No taky těm židům už to funguje takhle 5000 let, že jo, takhle fungujou. A to, že pí je 3,1415, bla, a ne 88,4, taky musel někdo stanovit. Jo? A to, že v pravouhlém trojúhelníku čtverec nad přeponou se rovná součtu čtvertů nad oběma ověsnami, to taky je zákonitost, kterou asi někdo nějakým způsobem stanovil. Jo? A díky koncepci dneska už je nám jasný, že náhody neexistují, protože ta takzvaná náhoda je v 99,99% způsobena působením procesů,
které ve společnosti fungují, a je otázka jenom, jestli my ty procesy vnímáme nebo nevnímáme. Jo? Tak jako dneska naši mladí, nadějní, perspektivní, liberální demokraté, kteří běhají po ulicích, za 2 roky naběhnou na zeď a budou se strašně divit. Jo? To, že oni odmítají její existenci, ještě neznamená, že tam ta zeď není. Mm-hmm. Takže ve své podstatě je to, poukazujete na to, že jde tady o ty nějaký principy a vyšší, já tomu říkám vlastně vesmír, a ten zatím vlastně nejlepší poučka toho Boha, mně přijde, že to jsou vlastně všechny principy, které známe a neznáme. Že vlastně jde o to, že to tady má nějaký pravidla a je víceméně vlastně úplně jedno, kdo je určil a jak vypadal. V oficiálních definicích Boha, tak jak ji uznává církev, je asi 50. Jo? Ani církev se nebyla schopná skoncentrovat jednu definici Boha. A v matematice jsem v podstatě, když použiju vyšší matematiku, tak můžeme říct, že Bůh je průnik, já nevím, více rozměrného vesmíru do našeho třírozměrného. Jo? Taky zajímavé. Hm? Prostě je to něco, co je natolik, co nás natolik přesahuje, že to nejsme schopni pojmout, obsáhnout a tím pádem ani predikovat a předvídat. Jo? Mm-hmm. A pokud tady se k nám promítá něco, co je ve více prostorech, tak je i vlastně nadčasový. Proto o Bohu můžeme říkat, že on ví, co je to, protože on z toho jiného rozměru. My žijeme v 3,5 rozměru. No, že jsou tady ty principy další. Mě právě v té koncepci přišel zajímavý jazyk života, který vlastně s tím Bohem jako takovým souvisí, protože to je, jak vlastně s námi ten Bůh komunikuje skrze jazyk životních událostí, neboli když jsme dělí kolem toho, co se kolem nás děje. Takže to jsme rozebrali asi krásně. Ještě vás něco napadá, co doplnit, co by bylo zajímavé tady k tomu? Tak by, že to stačí, protože pokud se najde nějaký další páter Koniáš, tak nás ještě upálí. Mě jenom napadá ještě jedna otázka k tomu, že přesně je tady spoustu různých pohledů na vlastně i tu duchovnost, ale na cokoliv dalšího, ale nesplňují vlastně to kritérium pravdy, tu metrologickou průkaznost. A to je právě to, proč to natáčíme. A vy jste to i zmínil, že vlastně k té koncepci, protože je prostě tak komplexní, já si dám takovou metaforu, jako že to je třeba patro 100 a člověk prostě kolikrát na to patro ani neuvidí, a když mu někdo o něm bude říkat, tak jako to si bude ťukat na čelo, je potřeba jako ukázat, hele, tady je první, druhý, třetí patro, takže já třeba mě zaujal, že jak Fresco Venus projekt, Zeitgeist, že zdrojově plánovaná ekonomika a tak dál, a člověk pak postupem času se může dostat. Nicméně tady už je spoustu lidí, co tu cestičku prošli, tak proč se jako nepodívat a říct si, OK, tak tohle třeba ta koncepce, já jsem se díval 2-3 roky, 4 jenom na videa, než jsem začal číst, takže prostě jsou tady věci, které můžou pomoct. Takže tady v tom kontextu, kdyby vás ještě třeba něco zajímavého napadlo, co mohlo pošťouchnout, že třeba i pro vás už to bylo známý, ale říkal jste si, jo, to by měl dřív, to by mohlo být zajímavý. Zajímavý? Já to slovo zajímavý vemu z druhého konce. Já jsem se teď, nevím, kolikátá to byla, lekce 15, 16, to není podstatný, ale já jsem se v jedné lekci dostal do stavu, že jsem zjistil, že mu nerozumím. Jo? Ta koncepce už je tak široká, že můj lampasácký mozeček už prostě tuhletu oblast byl schopný říct dobře, ta oblast existuje, nějak funguje, ale já tomu nerozumím. Asi to pro mě není důležitý, tak se do toho nebudu cpát. Jako akorát mě bude bolet hlava a stejně nic jiného ne to. Můj úkol je jinde. Jo? Ale jsou lidi, kteří to třeba chápou. Díky za ně, rád s nima budu debatovat, rád budu přijímat jejich názory, a zvlášť v té oblasti, do které vidím, že do ní nevidím. Jo? Budu rád, je to. Protože jsme zase u dalšího principu řízení,
A to, že úspěšný manažer se obklopuje lidmi, kteří jsou chytřejší než on. Pokud má svět fungovat tak, jak má, tak ten, kdo soustředuje tyhle ty kádry, tak má být soustředěn na to soustředování, na to, že tu energii těch jednotlivých lidí dává dohromady ve prospěch celku, to je jeho úloha. Ale to znamená, že on je specialista v tomto oboru a má v těch jednotlivých oborech vytahovat ty, kteří rozumějí těm oborům. A to všechno vyžaduje vzájemnou důvěru a úctu. Vše průse v současné době. Přesně tak, co znamená zpracovaný ego a různý traumata a vzorce chování. Ale to jsem, tady se mi hrozně líbilo, jak jste to zmínil, že vlastně já o tom vím, vím, že to nějak funguje, ale vím, že vlastně do toho nevidím a tím pádem, když uvidím, že tam je někdo, kdo v tomu jako rozumí, tak to se právě doplňuje. Takže to jste krásně zase vykreslil, za to zase děkuji. A měl jsem ještě jednu doplňující otázku, ale ta mě vypadla. Jo, už vím, s tím totiž souvisí rovina i té spolupráce, protože to jsme teď tak trošku nakousli a vy se tak trošku angažujete a já jsem si říkal, že by jsme to i mohli zmínit, protože to stojí taky jako za to, jakou zkušenost máte vlastně s tím současným, dalo by se říct, režimem, ale i ta rovina té spolupráce těch vlastenecký scény, nebo jak by se dalo říct, že já totiž vnímám, že tam ty znalosti jako chybí, a je asi potřeba to jako nějak vyzářit nebo upozornit, že vlastně to, že jako někdo spolupracuje teď pod tlakem, my jsme to viděli jako třeba Česká republika na prvním místě s tou demonstrací, že vlastně jsou tam znalosti, které ty jednotlivci přehlížejí a to, že to ani vlastně ten národ nevnímá, tak to nevyžaduje, tak pak vlastně automaticky ty procesy troskotají a nejsou potřeba ani žádný provokace tajné služby a tak, co kolikrát spousta lidí píše. Jak se tady na to díváte? Samozřejmě ty lidi, kteří se do toho vrhají, tak jsou to lidi, kteří neznají ty procesy, jdou do toho plní elánu. Člověk je tak nastaven, že nejvíc energie má v pubertě, kdy v podstatě je schopný zničit celý svět. A čím víc zkušeností a čím víc ví, kudy to jít, tak tím mu ty energie ubývá a ubývá. Takže pokud chceme změnit svět, tak musíme najít lidi s energií a ty lidi s energií musí najít lidi, kteří mají zkušenosti a musí se dohodnout a pak pohnout světem. A že to má k nějakému pozitivnímu konci dojít, to snad doufám, chce každý, i když každý má ten pozitivní konec trošku někde jinde. A teď se dostaneme k základnímu principu, o kterém jsme nemluvili, a to je láska. Lidem kolem 15, 17, 19, 18 je zbytečné vysvětlovat, co je to láska, protože v těch se bouřejí hormony a tam o nějaké lásce těžko můžeme hovořit, nicméně ta láska byla před pubertou a je i po pubertě. A láska je pozitivní vztah, který umožní člověku své já odsunout ve prospěch něčeho, čeho si cení víc než sám sebe. A pokud je chlap zdravý, aspoň já si to tak myslím, tak to, čeho si cení víc než sám sebe, je jeho rodina, jeho rod, jeho národ. A v našem případě bychom měli být národním státem. Ještě před pár lety jsme byli národním státem, protože zase budeme národním státem, tak je to prospěch tohoto státu. A pro ženu je to především ta rodina, protože
žena udržuje ten základ lidskosti a to jsou ty vazby rodinné. Jo? To je to, že přijde nová generace a tak dále. A ty muži zabezpečují ten strom, tu korunu, která dává živu, která dává prostor, která dává ochranu těm, kteří jsou s ním svázáni. A pokud se na to podíváme z tohoto hlediska, tak jsme národem, se kterým nikdo nehne. A máme naději přežít a máme naději vybudovat silný národ, silný stát, kterého se nikdo nebude bát, ale který bude každým respektován. Protože my nebudeme expandovat, ale každý dostane nabudku, když bude chtít něco špatného po nás. Musím asi ve vojenství, no, tak jako omlouvám se. Tak ono to o tom je, zvlášť lidi, co znají koncepci, tak to tak vnímají. A tady v tom směru vlastně jsme se dotkli trošku i hodnot, že vlastně to je hodnotový systém, který potom vlastně předurčuje, co člověk vlastně dělá nebo potom považuje za dobrý a špatný. A co se týče té spolupráce, tak já jenom zmíním, protože ta koncepce je tak složitá, tak já jsem vytáhnul slabikář života, kde se snažím definovat znalosti a dovednosti, které tady tu spolupráci právě ovlivňují a které jsou nezbytné minimálně pro ty kádry, aby vlastně jsme šli za lepší budoucností. Takže budu velice rád, kdybyste se třeba na to podíval, dal zpětnou vazbu, eventuálně klidně na to někdy podiskutoval do detailu. A v tomhle směru jsem se chtěl ještě zeptat, jestli jak vlastně vnímáte tu koncepci mezi lidma, jestli oni jakoby vědějí, nevědějí, jak se na to dívají, protože to jakoby ruská znalost, takže tam byl určitý odpor, který ale poslední dobou začíná odpadat, jak jako ten tlak systému se zvětšuje. Ale každá zásadní věc, která přijde do společnosti jako nová, tak je v první řadě odmítána. Protože je zásadní, to znamená, je to zásadní změna a vyžaduje zásadní změnu myšlení, uvažování a jednání lidí. Takže první reakce je absolutní odmítnutí. Vždycky. Jenomže je to životaschopná věc, takže se to začíná prosazovat samo. Vidím u spousty lidí, že protože ta koncepce, ona umí opravdu ten kaleidoskop najednou složit do smysluplného obrazu, což je první věc, která je vidět na člověku, který už s tím trošku prošel, že najednou funguje úplně jinak, jo, na různé podněty. Takže jsou to lidi, kteří už si nenechají jak to říct slušně, nabulíkovat, co by se rádo nabulíkovalo. Jsou těžko zvládnutelní propagandou, proto je to ale nikdy se to nedostane do mainstreamu, nikdy prostě to, protože to omezuje ovládání lidí. Pokud nechceme, aby lidi přemýšleli a všichni jsme fungovali na společném cíli, ale naopak chceme lidi ovládat ku prospěchu úzké skupiny, tak takhle tu koncepci nesmíme nikdy přijmout. Jo? To je v přímém rozporu toho, co se dneska děje v společnosti, která dneska je. Takže je to intelektuální změna, ale to proniknutí této koncepce do naší společnosti už je podle mě natolik velké, že se to projevit musí. Jo? Nemluvím o žádné revoluci, nebo to prostě mluvím o změně myšlení. A oni ty výsledky budou takové, že nám nic jiného nezbyde, než tomu přikročit. Jo? V podstatě ten kolaps státu, ve kterém se v současné době nacházíme, ten už je v takovém stádiu, že už to dochází v podstatě 90% lidí. Jde o to,
jak dlouho se to bude ještě udržovat, tohle ta umírající kobyla v životě. A to, co přijde, jestli ty lidé, kteří se dostanou k tomu, aby mohli ovlivňovat další život společnosti, jestli budou dostatečně vzdělaní a čestní, aby opravdu z těch sraček tu společnost vytáhli. Přesně jak říkáte, no. Tady jen s tom mě napadá další doplňující otázka, že vlastně ta koncepce tady kolem nás je a zase samozřejmě záleží na tom, jak kdo si ji osvojí, protože to, že někdo říká, že vlastně jako studuje koncepce, ještě neznamená, že ji rozumí, protože mám spoustu zkušeností s tím, že lidi používají tu terminologii, ale vlastně jsou světonázorově úplně někde jinde a ty principy furt vlastně nesouvisí s tou koncepcí a s něčím jiným. A pak je tady druhá ještě sorta lidí, kteří vlastně tu koncepci nějakým způsobem nahlédli a není to nic pro ně, protože si myslí, že to prostě je něco, já nevím, jestli říct hloupýho, nebo až konspiračního, nebo že tam prostě není ten přínos. A můžu dát klidně příklad, jak... V jejich životě to zatím nevidí, nemá to pro jejich život smysl, jo? Protože jejich život je snídaně, auto, práce, auto, večeře, televize, snídaně, jo? Tomu rozumím, to je vlastně, jak jsme říkali, pro obyčejného člověka to státý patro, ale pak jsou tady třeba lidi jako pan profesor Staněk nebo pan Skála, který vlastně jichkrát už na to odpovídali a ty se na to vlastně tváří tak, že se jim to jako úplně nelíbí. A proč je zmiňuji? Protože minimálně teda pana profesora Staňka neznám, ale pan Skála je podle mě čestný člověk, který je otevřený, takže si myslím, že by bylo zajímavý vlastně podiskutovat s ním, protože ty jsou lidi, kteří jdou jako příkladem, tak by mohli jako poukázat i na sobě, jak se na ty. Nikdo z nás není dokonalý. Všichni máme nějaké omezení, všichni vycházíme z něčeho a procházíme nějakou cestou. A tou cestou se na nás lecos nalepí, něco z nás upadne. Pepa Skála celý svůj život byl stranickým funkcionářem. Vysokým stranickým funkcionářem s obrovským záběrem mezinárodních vztahů v teorii marxismu-leninismu, v praxi, v řízení. To všechno ovládá. V politici se umí pohybovat naprosto perfektně. Koncepčně se ukotvil marxismu-leninismu a dál nejde, protože to nepotřebuje, neměl tu potřebu. Jo? Stačila mu. Byl o ní opřenej. Mně ne. Já jsem padl do takových sraček, že jsem musel poznat Boha, abych se zvednul. Teď jsem to řekl možná blbě, zkratkovitě. Kdybych to vykládal o tom 10 minut, tak to každý pochopí, ale na to už tolik času nemáme. No jasně, já když to jenom zhrnu, že v podstatě, jak se lidi můžou učit, je skrze právě ty životní události a když to člověk nechce pochopit, tak se jakoby zvětšou. A jak jste teď řekl, někdo to potřebuje, někdo ne. A já jsem spíš chtěl jít příkladem, že samozřejmě tahle možnost tu existuje, ale že by bylo zajímavější jít i příkladem vlastně tím diskuzním, vlastně vyhledávat, jako, tak jako si jdeme zahrát fotbal, že jo, tak si jít vlastně podiskutovat o těch rozdílných náhledech a hlavně, aby jsme to vyžadovali od těch lídrů, kádrů a tak. Ale to je možná jenom myšlenka do příště do nějaký další podrobnější diskuze. No, já ti do toho hodím vidle. Já se třeba o fotbalu s tebou můžu bavit, jak to bylo fajn a to, ale nikdy mě nebavil, nikdy jsem ho nehrál. Přestože starší kluk byl perfektní útočník, mladší kluk byl perfektní obranář, jo, a mladá dětské přípravce excelovala do té doby, než se jí holky ve třídě vysmály, že má okopaný nohy. Jo? Prostě jsou věci, které nejsou, ty zase uletím do teologie, protože nemáme moc času, prostě nejsou pro nás důležitý, tak je nepotřebujeme, tak je zbytečně to. Věnovat se má člověk to, na co má talent. Protože to je, řekněme, směr, kterému by se měl věnovat, tam má postavený úkoly, který by měl vyřešit. A to je to, co by měl přinést ve prospěch
svého okolí ve prospěch lidstva, ve prospěch světa, pro všechny nás. No krásný, to skoro bylo jak závěreční slova, takže jestli nemáte ještě něco, co byste chtěl nutně dodat, tak já si myslím, že to můžeme uzavřít, to dnešní povídání. A děkuji moc za sdílení. A rád budu pokračovat u krbu, zasněžené bludičce někde na horách, u něčeho ostřejšího a můžeme povídat si do rána. Budu velice rád a je právě otázka, jestli sami dva, anebo jestli vlastně skupinka nějakých lidí, jestli by to nebylo zajímavé, ale samozřejmě těch minimálně aspoň s tou sebereflexí, že jo, s chápáním, že jsme tady součástí něčeho většího. Tak ještě jednou děkuju a já se s vámi loučím i s vámi diváci. Krásný zbytek večera. Páraní zdar.